Ahoj, já jsem Markýna Vítazneska zase u Dobrodružňáku jako s Vendou. Čus. A dnes se spolu podíváme do... Twilightu. Jo, mě se nemohla přepnout kamera. Ty už jsi šel dovnitř? Jo, jo, teď jsem tak já načítá, čekám. Jsem tady. Jo. A máme na plánu, Hydru jsme říkali. Ano, chtěli bychom dneska porazit Hydru, ale problém je v tom, že já se musím vrátit zpátky, protože nemám podělanou mapu. Tady jeli to, chápete to, ví to předtím, že půjdeme tam a ono si to nevezme. No, malinká chybička se vloudila, chápeme, no, že, ale tak já ji hned vezmu a hned jdem. Dobře. Jinak, ještě předtím, než půjdeme na Hydru, ano. Tak my potřebujeme udělat menší mini questíček ještě předtím, protože Hydra má okolí, který tě zapaluje. Ano. A ty musíš mít, no ty musíš sníst nějakou polívku, která se jmenuje Meef Stroganov. Dobře. No polívku, je to takovej guláš. Dobře. A ten guláš získáme z jednoho moba, takovýho Minotaura, kterýho... Našli jsme to vůbec už? No, my ho budeme muset zabít, jenže já teďko nevím, jestli tady možná... Možná nějak... No, víš, co bychom taky mohli někdy? No. Zajít sem do těch, těhle těch velkých, to. Já mám takové, já nevím, že mohlo v tom jíst nyní. No tam jsou, tam můžeš těžit, že jo? No, maximálně. A slyším toho, malýho trolíka. Dobře. Jak jsi začal smát? No co? Trolíka? No, malý troll. Nebo co to je? Myslím si, že to je troll. Dobře. Já se portnu na nějakýho draka, tam kde jsme někde byli, uvidíme, jestli se mi to ukáže na mapě, že jsem, jo, už vidím, přesně jsem, pojď Maki, portni se za mnou, je to taky jednodušší, jako dostali jsme se do prostředka mapy. Dobře. Tak a my musíme jít tímhletím směrem, pokud se nemýlím. Ok, tady jsme zabili tu naší velkou kočinu. To teda, jo. Kočandu jednu. Ano. Díra. Tady v podstatě za chviličku už bude místo, kde už teda jako teda ta Hydra bude řádit. Jo, ono to je takhle blízko, jo. No, právě, nebo bude řádit, bude to její biom, jakoby, no. Jo, dobře. A ono okolí opravdu kolem té Hydry nás bude zabíjet, což je opravdu pěkně na prd, pokud nemáme právě tu pojistku. Ježišmarja, proč to je tak složitý? Je to takový prostě komplexní, že musíš fakt jako nejdřív tohle, pak další věc a další věc. Blbina. No, kouknu se na mapu. Jo, tady přímo před náma by to někde mělo být, tady takový menší dungeon. Jo, dobře, zasekla jsem se. Já jsem taky sekla před chviličkou. Ne, já by jsem se zasekla v těch, v liánech. V liánech. Jo, máme to tady. Tady pojďme má dovnitř do toho. Jo, nejsou tam nezničitelný bloky náhodou. Hele, nevím, ale bude tam Minotaur. Tohle to jsou ale nezničitelné bloky. A máme torčky? Ale tohle jsou nezničitelné bloky zlato. Ne, to zničím, mám 14%. 25, 27, 9. No, torčky mám, no. Tak super, tak to půjdeš první, protože tam bude spousta brouků. Ježišmarja. Tak, no a tady máme prosím podzemní labyrint. Jo, protože, no... Aha, tak dřív si tady ještě měl, že jo, to jedno patro a to nešlo zničit. Aha, tak to neznám. Takže musíme mu tady teďko hledat. No jo, no to je to, když to hrajete, když už je to starý. Dobře. Musíme teda najít toho Minotaura. No tady máš patra. Oh, pozor. Tady máš patra v klidu. Ale creeper. Dobrý. Dobře. O, nějaký ten? Nějaký slimík. Mrtvý. Oh, a máš tady i čestky. No, ty já bych určitě vybral. To se krásně hodí. Mám tady iron ingoty. A tady třeba... jsme se mohli dostat i tudy. Steel leaf helma. To určitě berem, to je podle mě docela dobrá helma. No. Vážně tady je... Shit, co to je? Co tam máš? Vašku, pojď sem. Jenom kde seš? Lidi, to jsem v životě neviděla. No jsem u těch z těch... No. Jo tohle. Můžu mi říct, no. Co to je? To je houshenka. No, taková trošku, no. A byli to mrtví. A bylo to pěkně nechutný. O, vypadlo z toho něco. A já mám na sobě vidra do háje. Jej, to mě mrzí. A tu česku si tady vybrala? Ne, tu jsem neviděla. I ahoj.
Ježišmarja, co to je? Tady nějaký brok, který zapaluje, sakra, co to je? Jo, je toho tam trošku víc, tak, Machy. Divná beruška. Ano. Kráva, pojď sem. Krávo? Jo. Se na mě naběh. Dobře. Beruška zapaluje, ale je pomalá. Machy zabije. No si píš. Nejsem žádný Bčko. Ty seš jenom Cčko. Ačko. Ne, já jsem Ačko. Sakra, teďka mě zapálil. Pomůžu ale ti. Já mám vodu. Zabil jsem to. Tak, český jsem tady vybral, takže můžem jít dál. Prostě my musíme najít jenom to slime. Místo, kde je teda ta... No, to další patro. No, Pavouk. Jo. Pam, pam, pam. Já jdu za tebou. Jo, DJ, jo, nechávej se tam. A další. A ty krávy ne, počkej, zabijí. To je nějaký veliký. To není už malinký. Dobrý. To už bylo veliký. To teda. Tohle je kráva další. Mrtvá. Ne. Všichni tě chtějí sebrat, viď? Oni si tě chtějí vzít. Jo. Oni si tě chtějí vzít do toho, do svého úkrytu, aby tě tam měli doma. No. Ty by si plakal. Poison, jo. Pavouci. Je, máš máme to. Máš to? Jo. Poison, tak, pavouci. Já se portnu na tebe. Poison, pavouci. Miminko, ahoj. Malý. Neříkala jsi náhodou, že to máš? No, když tam to je, ne. Já umírám, Vendo. Já taky umírám. Protože já jsem v pavučině. Podělaný pavučiny. Dobrý. Ryb. Ryb? Ryb. Machy umřela. Kde mám svůj hráb? Já nevím, to bys měla vidět ty, ne? No, já ho nevidím. Já tě právě nevidím, no. Já nevidím svůj hrob, lidi, vidíte ho? Tamhle jsem umřel, ale hrob tam nemám. Kde mám svůj hrob? No, jak to říct, Machy nemá věci. Nemám věci, nemám tady svůj hrob, takže jsem úplně kaput. Hele, tamhle obraz. Je to prostě divný, kaput že? A mám jenom zase klíč a nic. Ale naštěstí dvě sekrky mi tady vždycky zůstávají, že mají nějaký dole. Enchant, já taky. A mají nějaký enchant, takže aspoň něco mám. Já se pouchnu. Ale já jsem hodně rychle mrtvá, jak tak koukám. Já hořím. Takže se budu... Já budu hrát tentokrát na sraba. A kdy ne? Do prčic. Ups. A teď už tady ten hrob máš, třeba ty věci teďko mít budeš. Dobře, myslíš si to? Jo, tak třeba jo. Ne. Já jsem taky umřel. Oh, čučte na to maso. Já nemám ani torčky. No tak to je paráda, no. Tak v podstatě už to jenom najdeme a máme to jakoby, jo, ale... No jo, tak budem chvilku hrát. Tady mám torčky, Machy, jestli chceš. Jo, chci torčky. Kde seš? Tady. Torčky! Počkej, ale to už jsi kousek od toho, když tady jsou ty houby. Myslíš? Jo. Jo, ale jo, vlastně, máš chodit za houbama? No máš chodit za houbama. Je. Já to slyším, nemůžu no. Jíbat. Se tam zkus prokopat. Co? Zkus se tam prokopat. Tak já to zkusím, no. Slime. Aha, on je tady bedrock. Houby. Ale přijde port! Mi, že... Za mnou! Dobře. Teda, jako mám tady houby, jako jo. Ale jsem dál než ty. Je, já už myslím, že to tady je. Ne, ale máš tady torčky, ty. A chvilku mi to bude trvat díl, než to teda jako zničím. Já bych si vzala tu čestku. Vem. No, ráda bych, no. Jenže, víš, ty železa jdou blbě zničit. A co ty krávy, co jsou za tebou? Dobře. No má 76 hápek. Hodně štěstí. Já jdu hledat dál. Paráda, no. Já ale jsem, zase já houby. Jsem, zase, ježiš, má podělaný pavouk, jdi to pr... Umřel jsi? Láva, špatná cesta. To je obří slime! A já ho obejdu! Do prči sakne. Fakt je velký. Já už jdu po něm. Fakt je velký. Dneska ti dám ochránce, co? Jo, teďka se mi to seklo. Dobrý. Venda jezdí.
Jo. Trošku se mi to lidi seklo, ale Benda mě zabil, že jo, samozřejmě, to udělal určitě na schvál. Tože. A... Máme to, myslím. Jsi si tím jistý? Já bych řekl, že ne. Já ho slyším tady. Jo, já to teda slyším víc teda. Počkej, tady to někde bude, vždycky slyším tu. Ježišmarja, kolik jich tu je. Nevím, ale tohle jsou tak divný brouci. Ignoruji, jedem. Dobře. Už mám jenom dvě torčky. Víš, kde je ta kráva podělaná? Nevím, já chodím teďka za tebou. Taky vidíš, ne. Jak jsi zase blbej navigátor? Já, že jsem blbej navigátor? Ano. To víme už ale dávno. Pádni. Dobrý, já si Česku, já ti otevřu. Cajku, utíkám dál. Maky. Máš tady gold jabko. Nevadí. Tak jsem si ho vzal, no. Dobře, tady máš další Česku. Oh, jsou tady šípy, ty si vezmu. Mlíko. Blazer, ten se bude hodit, ale Leather taky. Ok. Celkem jako cestuji na lehko. No, jako celkem dost cestuješ na lehko. Ty už to. Víš co, hele, rozdělíme se, bereš? Ok. Velká místnost. Špatná místnost. Utíkám. Maky, pojď sem. Portni mě. Co? Portni mě. Nemůžu. Já mám kolem sebe 10 minut. Portni mě. Já ti neportnu. Tak jsem kaput. Úžas. Jo. Víš, jak je blbý cestovat bez... bez těch, bez potřebných věcí? Maky, pojď zazadu. Kam jdeš? Já nevím, kde seš. Vidím čet. Za tebou se, Ježišmarja. No to si neřek. Říkám, pojď za mnou. Jsem mrtvá. Zas. Zkus si, sundej si celý svůj oblek, jo? Měj jenom jednu sekírku, dva ty a cestuj. A ještě mi to nejde vzít. Jo, to není moje. Jo? Dáme si sásku? Ne. Věřím tomu, že taky chcípneš. Vendo, mám to. O, super. Mám tu ale tmu, jsem tu sama. No, pár, počkej, jenom chvilku, já tady... Jo, a umí... Oh. Co? Nemám ale torčky, to je blbý. Já mám nějaký ty firefly. Já jsem si všimla, že jsem potkala pár těch, pár světlušek. No, protože jako sorry, oni jsou jako docela dost potřebné, co si budem. Ale z nějakýho moba mi tady momentáčko vypadl meč, takže chceš ho? Jo. To se ti bude hodit, si myslím. Ok, tak já se portnu na tebe. Jo. Hele, tady dáme tohle, čus, a hele, prosím tě, nech to ještě. Dej mi meč. Tady máš tohle, a ještě... Jezky, jak seš neviditelný. A tady máš helmu, ještě jednu, co jsem získal. Aspoň něco máš. Jo, tyjo, dík. Aspoň něco. Jo, vždyť jo. A nebo jestli chceš, no, udělej tam djouru, uděláme jenom djouru, hele. A já no, mám budu jenom... hrát na sraba. No, já mám luk s šípama, jo, víš? Tak můžeš. Hele, takhle, čus. A jdem, enderbow. Pozor, hlavně netrefím tebe. Jo, enderbow. Dobrý, lepší. Tak ty do něj už nestřílej. Šípy mám 9. Ale ty máš ten ender, viď? No právě. Ty jsi šílený. Ale už je skoro po něm. No on je slabý. Easy, já myslím, že bude horší. To je podle mě nejslabší ten... Je, Maky, tady máš armor, mám si ho. Mám meč. Mám světlušky. Počkej, jsi tady, máš armor tady. Jo. Jsem tě ho vyhodil. No jo, tady máš fakt všechno možný. Jak je to lepší? No vypadá, že to je ještě lepší, než to, co mám na sobě já. Ale, armor. Jaha, já mám plno. Budu krásně zelená. Tak počkej, jestli chceš, na ještě máš tady nožky. Nožky? Jo. Nemám místo. A ještě? Meč, je tady. Iron wood sword, vem si ho. Jo, to už mám. Máš jo, tak já ho vezmu jo sebou. Mám ho. Jinak, máme krásnou hlavu. Máš hlavu další? Máme krásnou hlavu, čuč na ní. Krásná si myslím, jo. Vezmu si ji sebou. No tak to je jasný. Mám červený baťužek, teda ten. No prostě baťužek. Jo, chápu, tohleto no. Pak máme klasický, tenhle, oho, šedivej, ten nemáme ještě.
A pak jsem dostala, jo, dostala jsem tu polívku. Jenom jednu nebo dvě? Jenom jednu, ne, tři. Tři? No tak to je ideál, protože... Škoda. Já nevím, jak ona jako má účinnost. Čtyři dokonce. Tohle je zbytečný. Hoď mi, prosím tě, já jsem kouknu, jako má účinnost. A samozřejmě jsem dostala krásnou sekírku. Maki, hoď mi tu. Polívku. No jo, ne. Jo. No, nevím. Ještě mi hodí jednu, ať máme každý dvě. Ty jsi šalevý žírka. Hrozný. No a teďko dotaz. Chceš jít Maki ještě dnes? Ne, já bych to hezky nechala jako na příště. No dobře. Já bych zkusila se vrátit domů a vlastně jak máme v těch Twilight věcech, tak oni tam jsou ty samý ty prášky, powder a takhle. Mana powder možná bychom mohli zvládnout udělat. Teda na to nemůžu kliknout zrovna. Ale ten pulverize mana. Tak potřebuju mana ingot. V advancementech nebo kde? Cože? Kde si to máš? Normálně v bílý magii. Jo, bílá magie. Tak to bychom mohli tam pokročit v těch questíkách. Co ty na to? No. Mohli bychom vědět. Já vím, že s tím souhlasíš, takže se jdem vrátit dom. Ok, ven dom. Takže potřebujeme pět těch pulverize mana něco. Potřebuji jich pět, mám jich tam 11, vzala jsem si pět, uděláme si teda ten prášek. A dostaneme z toho další dva, každý. Jo? Jo, oh, super. Takže budeme mít vlastně a můžeme udělat mana powder. A to potřebujeme tenhle ten a dát to do many. Ok, já jsem našla už v česce, že už jsme měli tři, takže jdu udělat ty dva ještě. Ok. A uvidíme, co se nám ještě otevře. Mana kvarc, koukám, jo. Ty krásy. Mana kvarc, jo. Stačí, když hodíš kvarc nederovský do toho mana půl, no. O, hustý. Já si vezmu asi mana powder, že ho buchví, jestli ho budem potřebovat. Potřebujeme aquamarine. Jo, to se... Já mám přenešený, co si mám vzít. Co mám vzít? To je asi na tobě. Tak vezmu taky ten powder. No dobře. No a tím pádem jsme jakoby tu bílou magii dodělali, co tak koukám, krom toho, že teda potom budeme zkoumat hvězdy, ale to je podle mě už taková kapitola jakoby sama o sobě. To je na dlouho, opravdu na dlouho je to. Mm-hmm. Takže určo. To bych určitě dneska jako nedělal. To je vlastně tady, že jo? Jo, tam dobře. Nahoře ten potřebujeme aquamarín získat a odtamtud se budeme dělat astral tome a budeme zkoumat hvězdy a... Aha. Bude to zajímavé, opravdu věřte tomu. Dobře, ne, nic. My jsme vlastně minulým díle dělali tyhle ty hrozný věci, jsou strašně těžký, takže na to kašlu. Nebudu kecat, fakt je to těžký. A vlastně my jsme tady dělali, vlastně my tady máme i questíky vlastně s těma bombama. Jo. Na to jsme úplně zapomněli. Ty by byly celkem zajímavý, a my no. Jsme nějaký tyhle ty bloky, co tam jsou, tak já jsem už nějaký dostala z questu. Ale nevím, kam jsem ho strčila. Jsem tadle ten. Nedostal se taky z questu? Jo, myslím... Ne, to není z questu, to jsme získali tam dole. Ne, to jsem získala z questu. Aha, no tak já to viděl tam dole. No dole to bylo taky. Jak jsme teďko byli právě. Dole to bylo to taky právě, tam se to taky viděla. No dobře, takže chceš teda ten Protectors of the Earth ještě kouknout? Možná jo, to vypadá zajímavě, ono je blbý, že bychom vlastně v nějakém díle, kdy jsme je dělali, ty bomby, tak jsme je hned všechny vypotřebovali a oni jako celkem byli tady jako potřební pak dál. No ale tak jednoduše, tak to uděláme jednoduše, já půjdu teďkom teda tam zpátky, získám tam teda ten gunpowder, protože já tam mám smrti, že jo? Ok, já zatím udělám granáty malý, vlastně to v minulém díle, vlastně to bylo na Halloween a byly to malý dýně, jestli si vzpomínáte. Já si to vzpomínám. Já taky. Tak já udělám tyhle ty mrňáky, protože z gunpowderu mám celkem dost, což ještě potřebuju. Tak, já už tady jsem. Spavnul jsem se u toho. Ok. Zatím teda nevidím. A ještě hrnky. Jo Maki, gunpowder, explosiv, další dva tady mám. Jo, dobře. Tak je vem, já vezmu zatím malý pty. Jo, super. Máme to. Super. Tak a rovnou portálem za tebou. Já udělám čtyři ty vocasníky, protože vocasníky. Teda sice nevím, kolik jich budem potřebovat. Doufám, že jenom čtyři. A pak jsme potřebovali na to
Kolik já se mám na to kouknout. Hele, jeden, super, a to potřebuju 4 a 5 těhle těch, to mám taky. Hele, mám kompresovaný písek, mám. O, klidně ho vem. Já nějaký myslím, že tady mám i v Česce. Jo, nice. Tak jo. Takže máme kreslíky. Jo, a můžeme vytvořit dynamit nově. Dynamit, v čem to bylo? Nevím. Něco s dynamitem. A nebo ne. FLN. To je. FLN je, se může házet jako třeba sněhová koule. Já bych dělala kryogranát. To není tak těžké. Je to FLN, že dokovač se to nedotkne země, tak to nebude bouchat. Ale jak se to dotkne země, tak... Bum, chápu. Ano, chápu. My tady už nějaký let jsme měli. Let tam máme, no. Já jsem dala... K tomu k hlíně jsem dala nějaký led, tak vím. A nebo jaký chceš teda dynamit udělat, nebo? Já dělám ještě ten pískovej, kryogranát. Modrej. Jo, myslím třeba ten klaster jsem ještě neodemknul, tak až teprve teď. A jo, FL, hustý. Jo, ale to je taky jednoduchý. Třeš červený barvivo. Počkej, ty kryogranáty, ty si musím někam nějak dát, protože to mám strašně moc teďko. Sůl, ale to tak není těžký. To je celkem jako jednoduchý. Počkat, cože jsme tam chtěli. Papír, červený papír. Koukám, že klaster kryogranát. Oh, my si budeme moct spavnout 4 zombíky, což trošku nechápu k čemu, ale okej. Okay. Já červený barvy ho nemám. Jako kdybychom těch zombíků měli málo. Maky, máš ty kryogranáty? No počkej, já rovnou udělám teda ten cluster, jo? Ať máme se zase budeme to další, protože na to potřebuješ... Pilberries. Pilberries? Na to potřebuješ jenom stringy. My máme pilberries. Hele, nemáme náhodou pilberries tamhle vzadu za náma? Já nevím, co je pilberries. Nevím, prostě... Já mám tady... Co dávají tyhle kytky? To dávají oranžový barvy. Prostě ne, červený. Pilberries, chápe. Červený dávají barvy. Tak, Maki, hele, cluster máme. Jo. Jo? A můžeš si spavnout zombíky teda. Jak říkám, nevím k čemu, ale můžeš. Jo. Já udělám zatím to červený barvivo. A udělám ti to FL, nevím, co to bylo. FLN. Jo. A ještě potřebuju... Cože to potřebuju? A ty granáty jsou teda konečná. A koukám, že my si... Sound dust, jde tam i sound dust? Nevím, my si tady můžeme udělat fence kolem dokola a zároveň potom si budeme moci udělat takzvaný defense wally, nebo hardened wally, teda pardon, což jsou teda stěny proti zombíkům, proti mobům, takže ty si potom můžeme dát small kolem pipe. Dokola našeho, jakoby, území. Já to potřebuji ještě, no. A bude to pro nás lepší. A rozhodně si myslím, že tady potom bude mít třeba nějaký turety a takhle. To by bylo hodně hustý. Když mám jenom sůl, udělá to něco ze solí? Ne, do prčic. To já tam potřebuji ještě nějak prosít to. Jo. Ty to musíš prosít, jo? No ono, jak jich tam je víc, tak vždycky, když na něco klikneš, tak jako by ti tam ukáže, co vlastně máš udělat. Jo. Ale já nevím... Jestli je máme ty věci. K tomu tu FLN, veď? Jo. No, ten gunpowder mám, ty berries nějaký, no to ti tady něco dám. To jde z včel. A dva papíry a potom nějaký ten salt pepper. No právě, že já nemám to orečko. Vendo. To ti neudělám. Tak na to kašli. Tak ještě. Třeba příště. Ale mám to, někam si to asi nechám. Hele, máme to zase rozpracovaný, já myslím, že pro dnešek asi vše. Já to sem někam prcnu, co budem potřebovat. Prcni to tam, já prcnu tohleto na tebe. Maki? Nic? Dobrý, už jsem se lekla. Až teď. To bylo vše? Aha. A můžeš, jak seš pomalejší? Jo, jsem pomalejší, mám slowness a frostbite. Oh, no tak super, takže to je to v podstatě dělá to. Hustý, hustý. No nic, já bych to tady nechala, ježišma, to je tak hezký. Veď. Jsi blbej, zabij ho. Ok lidi, v příštím díle teda zkusíme pokračovat. Zkusíme získat nějak to orečko jedno, no jo, dárek mi dej.
A bysme si mohli udělat vánoční stromeček, Vendo. Již brzy. Okay. A příště se určitě někdy dáme do Hydry, což bude těžká, takže na to se musíme někdy přichystat. Takže se měli trošku kvestit i v těch v armorech, Vendo. Jo, no. Ale oni možná budou sečit jenom ty armory, co máš, jakoby ten tvůj, protože oni to je přímo jako dělaný tam u toho. No, dobře. A nebo použijem granát. Hele, to by se mohli zkusit, ale na ní. Jo. No nic, uvidíme se dalšího videjka a mějte si krásně a čus. Čus.